Hezké ráno, vítám vás u dalších zpráv. Starší manželé přišli večer o život při nehodě na rychlostní silnici R10 u Brandýsa nad Labem. Jejich Škoda Favorit se srazila s terénním vozidlem. Nehoda na několik hodin zkomplikovala příjezd do hlavního města. Mezi pražskými bezdomovci řádí gang, který ostatní okrádá o doklady. Řada bezdomovců proto nechce ani v současných silných mrazech přespávat v azylových domech či speciálně upraveném stanu. Aby prý nebyli okradeni, raději riskují život. Jednu z největších razí na nelegální cizince za poslední roky uskutečnila tento týden naše policie a objevila desítky lidí, kteří měli buď falešné doklady, nebo neměli vůbec žádné. Teď je za to ve většině případů čeká vyhoštění. Jihoafrická policie zatkla českého podnikatele Radovana Krejčíře. Podezřívá ho z účasti na ozbrojené loupeži v Pretorii. A pojďme ještě na sport. Závěr švédských her. Česká hokejová reprezentace zvládla. Porazila Rusko 4-0 a odčinila sobotní debakl s Finskem 0-7. Češi tak skončili na turnaji druzí za Švédskem. Jessica Kordová jde ve šlépějích svého otce. 18-letá dcera Petra Kordy vybojovala první vítězství v golfu mezi profesionálkami. Stalo se to na turnaji v Melbourne, tam, kde Petr Korda před 14 lety vyhrál tenisový Grand Slam. Tak a já vás ještě pozvu na pohádku, ta přijde ve 7:45 a taky si ještě budeme povídat s Vědmou, tak si to nenechte ujít a vám přeji nádherné ráno. Krásné ráno, uhodila nám 7:30 a s ní přicházejí další ranní televizní noviny. Starší manželé přišli večer o život při nehodě na rychlostní silnici R10 u Brandýsa nad Labem. Jejich vůz se srazil s terénním autem. Nehoda na několik hodin zkomplikovala příjezd do hlavního města. Obrovský nárůst podvodů s pohonnými hmotami v Česku je tak závažným problémem, že se tím začala zabývat i Bezpečnostní informační služba. Podle daňové správy se machinacemi z DPH přiživuje v této oblasti už 300 firem. Naši politici se teď snaží najít způsob, jak velkým únikům peněz zabránit. Velkou pátrací akci po ztraceném slovenském snowboardistovi má za sebou horská služba v Krkonoších. Mladík se o víkendu ztratil v okolí Sněžky. Po 5 hodinách ho záchranáři objevili podchlazeného. Jak dramatické chvíle přitom záchranáři prožívali, vám teď ukážeme díky autentickému záznamu z jejich komunikace po vysílačce. Řecký parlament v neděli v noci schválil balík úsporných opatření. Pokud by se tak nestalo, hrozil by zemi možná už příští měsíc bankrot. Škrty ale doprovázely mohutné demonstrace. V ulicích Aten se shromáždilo na 80 tisíc lidí. A ještě sportu pro vás mám. Závěr švédských her. Česká hokejová reprezentace zvládla. Porazila Rusko 4-0 a odčinila sobotní debakl s Finskem 0-7. Češi tak skončili na turnaji druzí za Švédskem. V rakouském Salbachu se sešly nejlepší snowboardistky světa. V disciplíně slopestyle se rozhodně bylo na co dívat. Vyhrála Američanka Andersonová. Ode mě prozatím vše, snídaně ale samozřejmě běží dál. Budeme si povídat třeba o tom, jak se chovat u pracovního pohovoru a taky si řekneme něco o vysokém a taky nízkém tlaku. No a já se s vámi těším na viděnou opět za půl hodiny. Krásné ráno. Tolik zprávy, za malou chvíli následuje počasí, taky Ivetka vám prozradí, co píší dnešní noviny. Já vám přeji nádherné ráno. To byl už úplně poslední bodík dnešních ranních televizních novin. Já vás pozvu na další zpravodajskou relaci na Nově. To chystáme na pravé poledne. No a přeji vám úspěšný start do nového týdne. Krásné ráno.